Ty si to pamatuješ. A tam byly ty schody a nikdo z nás nemohl ty schody, že jsme vyvolali. To bylo ve třídě, jako já si pamatuju, že mě pracoval dvě to kolo, ne? Takže to bylo auto. U nás. Traba. Tak nasláka tam tak jako zkoušela domů, že ho vrátím, jako, že to jsou prázdniny. Teď ho takhle jako prostě jako jedu a teďka zatočím a jdu ta Traba. Ten mě vyčišťuje ujel další. Já si pamatuju, že já jsem vždycky nemohla dělat, jo, protože to bylo na půl a já jsem tady papír, že nemůžu že musím dělat ty ceplí, já jsem to nemohla potřebovat, jo. Aby z toho přibala tu Frigarovou a Pišťáková z Vůčovic, hubená drobná, těhotná s takovou nevalnou. A ona mě dělala Pišťáková Millera, dělala těhotná, co tam nejde. A ona musela obíhat celé podvalné hřiště, protože ta lesbická, škaredá, fašistická učitelka z tělesné výchovy řekla, že dělala kotrmelce v 9. měsícu. A Pišťáková tam boudlela. To nepamatujete? A má pravdu. Zhroutila se, že ona byla taková ještě